prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus, já jsem Šoverejka, dneska naše videjko z Minecraftu a dneska tady máme další díl z Tower Defense s Maky. Čusík. Dneska tu máme... Dneska tu máme tentokrát takový jakože vesmírný Tower Defense, jde o to vlastně, že vlastně nás budou točit mimozemštění, takže to Alien Defense jednoduše, Makino, nenič to furt. Promiň. To je hrozný, přijde, ty máš ale survival mod, to je zajímavý, já ho nemám. No, to je jedno. Nicméně, dneska teda budeme bojovat proti mimozemštěnům v Tower Defensu, takže jsem reálně zvědavý, jak to bude jako vypadat, bude tam samozřejmě zase 10 wavek a samozřejmě boss, takže jdem si na to asi, protože tady máme, že note ignore the paper in your inventory is using... Jasně, máme ten papír v inventáři, nemáme s ním nic řešit, takže hele, vezmi si stranu, já už mám modrou. Máš to? No jasný. A dobrý, tak jdem na to. Paráda. Takže já mám tady toto continue zase a máme 6 dolarů diamantů hned na začátek, tak si můžeme asi koupit meče, viď? Nebo... A kde se to kupuje? Já taky přemýšlím, kde se to tentokrát kupuje. Odsud podle mě budou chodit. Ale kde je ten nakupovač, nebo prodavač spíš je nakupovač. Důležit. Nakupovač. Když zajímavý mi přijde, že by to... Není to tady zatím? Ačkej, já jsem růžová, jo. Tak já jdu podle, jo, oni jdou takhle. Sem. Jako já si myslím, že to Maky možná se otevře až potom, po prvním kole. Protože tady asi to... Asi jo. Víš co, že všimni si toho, že tady zatím, jako tam jsou nějaký lodě, nebo co to je, a tam je zároveň nějaký. Ok, tak to pustíme, dobrý. Sice nevím jak. Pouštím to, už tady mám zase divokou hudbu. A jinak lidi, pokud se vám bude videjko líbit, tak chcete další Tower Defense, určitě nezapomeňte hodit like, a když to bude, dejme tomu nějakých těch 1000 lajků, tak to bude parádička. Jdem na to, jsem na to fakt zvědavý, jak tohoto teďko dopadne. Protože my tu nemáme nikoho, takže musíme po nich flákat jako jenom rukama. A teďka půjdu úplně z jiné strany, než tady jsou. Ty můžeš projít. Počkej, to je tak dlouhý? Jo, pozor, tady nějaký hadí. Čuš na to, nejsou to zvetřelce? Já nevím, vypadá to tak. A jak jakože tady jsou dvě jakože... Hele, já na to kašlu, já jdu instantně, tady je ten prodavač, víš? Jaha. To, tak jo, mám prvního byl zabitý. Super. Máme strašně moc hápek a projdou nám. Hele, první meč mám, jo. Tak, strašně moc jich tady procházím. Nevadí, hele, nic se neděje. Wave failed. Ale, jo, je to v pohodě, dáme normálně continue, ne rovnou. Počkej, tak já chci ale taky meč, jako. Jo, tak pojď za mnou. Kde to je? Tamhle, napravo, na levo, sorry. Jo, tamhle. Počkej, mě se ten meč zmizel, jak to, že mi zmizel, díky, já ho měl? Já chci znova meč, hele, dej mi meč. Hele, mám meč, dobrý. Hele, tak jdeme teďko tentokrát dát lidi, dáme to, takhle. Tady, já budu teda na svý wavece a Maky bude tam u sebe. Já už to teda... A co je u mě a u tebe? No tam, já tam jsem modrej. Dobrý, jako už nějaký ty diamanty z toho dostávám aspoň. Když tak já ti potom pomůžu, jako v pohodě. Jo, v pohodě, já se tady snažím ještě tohohle toho zabít, prosím. Jeden ti prošel, cože, jakže wave failed zase? Já nevím. No tak jdem, že Makyně to tam procházelo. Ale ono, to je debilita, nechceš to pustit ještě jednou. Měli bychom si dát už nějaký ty, a počkej, než tady vepředu je, měli bychom si dát nějaký ty věže už. Já jsem teda teďko tady před tou bránou, jo, takže v pohodě, zatím. Dobrý. Já jsem tam jednoho dala, ale... Jo? Jo, ale neviděla jsem žádný účinky toho.
Nějak dáme, počkej. Takhle. Ještě furt choděj, boha, kolik jich ještě bude? Tamhle jsem ještě viděl někde někoho. Nebo jsou to už všichni? Chodí u tebe ještě nebo ne? Ne, tady už nechoděj. Tak dobrý. Hele, tak to jdem pořešit. Takže, ty máš tady ty handgunery, jo, koukám. No, protože jsou za nejmíň. Jo. Koukám, za 5. Já mám 14. Kolik máš ty? Já už žádnej. Nemáš žádný diamanty ne, už? Ne, nemám, já měla jenom 5. No, sakra. Tak počkej, tak to nějak pořešíme, to nějak dáme. Přemýšlím kam. Hele, tak sem. Tady no, taky tam spolu. Si to kidej. Jeden, druhej. OK, tak jdem na to, jdem to zkusit. Jinak je to tady hrozně divný, úplně mi to přijde prostě jak z poloviny Alien versus Predator a takhle. OK. Jako, je to tady... Tenhle ten strom je strašně divný. Jo, to teda. Já jdu teda k těm modrým, když tak to, co mi projde, tak jako za to neručím. Ne, sranda. Ale snad mi procházet nebudou. Já se snažím. Ale jednoduše potom dostaneme i zbraň jako pistoli, jo. Au! Maky. Oni i útočej. To fakt. Mě už dvakrát to. Au. Že zmetci takhle útočej dokonce, jo. Tak to jsem ani nevěděl, že takhle budou útočit. Já. Ty vogo, to je dost nepříjemný, jako když je, kdyby mě prostě šípla vosa do zadku. Dobře. Hele, já už je dal všechny. Tady to je poslední. Wave complete, paráda. Já mám 11. Já 7. Proč jako jich máš víc? Nevím. Vezmu zase 2 handgunery a dám je tentokrát tady k sobě? Nevadí? Je, jo, klidně asi něco koup. Tak, a máš koupinu taky? Jednoho. Taky nakup a dej to tam. Dobrý, v pohodě, klidně to zapni. Switch items, co to, o, zajímavý. OK, jdu zapnout. Jdeme na další. Tentokrát tohoto už je kolikátá, to už je 4. waveka možná. Ne, wave 2. Kde to máš? Jo, a jo, protože jsme to předtím podělali, tak se to vždycky zresetovalo, ano, že jo? Ano. Ježíš, no tak to je na ale důležitý je, že jsme na to přišli. Víš, co tě hitovalo? Ne. To oni tě, když tě střelej ty tví kámoši, že jo? Aha. Jinak, co to prosím tě chodí? Já co to nevím, je? To má takovou divnou nožku. Nechci si říkat, ale mně prostě přijde, že to je alien. Jakože jeho ty, no, jeho... Vetřelec, no jasný. Ne, vůbec tomu to není podobný, ale dobře. Ale takový ty jeho stádia, víš co, tohoto je takový ten had. Had, co jako vleze, co má být v tobě, ne? Ne, tak ne. Nebudem to lidi řešit radši. Já už mám taky zabitý. Ne. Když budeš chtít pomoct, tak vždycky křič. Dobrý. Ale tej. Mám ho. Hej! Můj diamant. Dej mi ho, dáme si ho. Ne, nech si ho. Já jsem ti ho... Dobře, nech nic. Si ho. Dobře. Tak jo. Nechci už použít ty diamanty. Nechceš použít ty diamanty. Koukám, že mám teda 13 diamantů, takže bych co je to alien? To je amo, to nic. Tak já vezmu další 2 ty handgunery, ať to tam zase střílej o 106. Mám tě dát někam tady, dobrý. Aby ti pomáhali? Zapni to. Dobře, tak jeden, druhej, OK, jdem dál. Makina je úplně celá nažhavená, abych to už tady zapínal. No jasný, protože ty furt strašně kecáš. Pardon, se soustředím na to, hrozný. Já moc ti to nejde. A to je fakt z Predátora, podle mě, to je jedno. OK, další, teď se z těch větších už jdou 2 diamanty, co jo, se všimnou. Jo, to se všimáš teď. Jo, nech mě bejt. Ježiš, hele, už Maky... Ježiš, to je Predátor. To je Predátor, já to říkal. Ale houby si říkal. Že tady bude, kurňa, tak ty jsou, Maky on prochází. Vidím. Snažím se, ale jednou jsem zabil aspoň. Ne, hlavní. Jo. Dobrý. Tady jde další Predátor. Zmetku, umři. Ale už mám 20 diamantů. Jo, já mám 31. Kurňa, procházej. V pohodě, doháním ho. Doháním ho? Dobrý, mám ho. Bože. Myslím si, že už to máme skoro. Že? Ne, ještě malý jdou. Kolik jde? Kolik? Maky? Ježíš, v klidu, vždyť máš ještě jednu celou mapu. A jíš tak sorry, no. Vidíš. Prostě to hrotím, mám 41 dia. Já 32. Ale škoda, že to diamanty moc jako tady nevidím, že by tady jako padaly, jako když jsou na zemi. Zatím moc freeze. Přemýšlím, moc nechce. Jestli si nekoupím lepší ten sword. Klidně si ho koup.
A nebo, no, Poison, Grenade Launcher, Alien Radiation, cože? Oho, já mám Poison, to vypadá divně. To je to vejce, teda už takhle rozkvetlý, jo, ale to, jakoby to vejce. No, takže Alien, no, chápu. Hele, tak já si vezmu ten vetřelec, vetřelec, boha, nauč se říkat vetřelec. No, sorry, no. Ale jen mě nezajímá, to je vetřelec. No, dobře. Ale já už mám lepší ten meč, koupil jsem si ho, protože... No jasný, myslíš zase jenom na sebe. Jo! Ne, byla zajímavá hudba přitom, je. Jo, abych dával větší damage, potom jde. No, protože myslíš jenom na sebe. Jo! Hele, už nám jde Predator, hezky. Jo, a dávám fakt velký damage. Predátora jsem dal hned, skoro. Oh, co to je? Co to jde za ním? Trochu, ne, nevím, je to slon. Slon. Jako vypadá to fakt divně, teda jako. Fakt divně to vypadá. Co to je? Ale teďka ty diamanty jdou hodně k tobě, jakože... co si děláš na mý růžový straně? Pardon, no, ježišmarja. Ty si tady nehlídáš tu svoji, že jo? Tak moji to tady zabíjej všechno, já za to jo, nemůžu. No to vidím, teďka ti tady procházej. Ten poison to zabíjí. Houby. Dobrý, dávám to v pohodě. Mrňousové tady. Dobrý. Ono je možný, že to je třeba už nějak nastavený, že ty co zabiješ jakoby u mě, takže ty diamanty půjdou ke mně. Myslíš, že to taky nastavený, nebo ne? Já nevím, ale jde to jako, že nemusíš ani chodit na to místo. Právě, jako je to zajímavý. Bylo by to hustý, kdyby to tak bylo nastavený, já mám třeba stack a 3 už. Nice. Já 54. Tak jo, hele, pátá wavka bude teďko možná, nebo uvidíme. Koukám, hele, můžu dokonce opravovat i tu bránu City Gate za 20 diamantů, pokud jich bude mít hodně, tak to opravdu můžeme opravit a za 150 HPček to opravíte, že stačí jednou to koupit a máš to opravený. OK, tak Military Machine Gun, já možná to tady dám, nebo Alien Radiation, já dám Military Machine Gun, schválně, co to teda bude dělat, podle mě to bude fakt jako ne tureta, víš co myslím? Ne. Jo, se samopalem, týpek. Hustý, to je takovej krab. Kde seš? Jsem po frizdra a takový krabík. Ježišmarja. To je vtipný. OK, já jsem zvědavý na toho mýho machine gunnera. Vetřelec. Ojojoj. Vypadá to spíše, kdyby měla jakoby už nějak znetvořenou nebo poškozenou tu horní hlavici. Jak, hlavici? No tu hlavu prostě, ten štít na té hlavě. Dobře. Au. Jako je vtipný, že jako ten, jak jo. Ten alien jako celkově vypadá jako... Vetřelec. Pardon, ježišmarja. Ježišmarja, kde jsi tohle naučil? Protože se to tak jmenuje v angličtině, boha. No, ale v češtině je to vetřelec. Ježišmarja, to je problém. Ano, je. Tady schválně napište do komentářů, jak to nazýváte vy. Může to být klidně jakože zrůda. Cože? No, někdo nám prošel. Nějaký zmetek, jo. Jo, a nedal nějaký extra velký damage tý bráně, takže je to v pohodě zatím. Ale... A já nevím, jestli jako failet je jenom v tý druhý nebo i v tý první. Co myslíš? No v tý bráně. To, že to projde až tý další. Takže někdo prošel fakt skrze portál a až tam dal u tý brány. Musel být nějaký mrňous. Je to možný, že jako fakt jsme se ho nevšimli. Ono možná by bylo dobrý, děťko, já mám stack a 8, tak já naházím tyhle ty handgunnery. Jo, jo. Tak já je tam naházím úplně před to, aby to když tak kdyby náhodou, tak aby to tam ty zastavili. Ty jsi vzal vajce. Jo, pardon, tady máš. Hej. No to jde za mnou furt. Tak kam to chceš? Někam jsem doprostřed. Já jsem to vždycky vyhodil, on to jde za mnou. Tak tady. Je. OK, má granáty. Tak jo, tak já to zapnu. Nebo radši ještě ne, jo. Chvilku. Já to tady teda naházím. Hodím jeden tady. Druhý tady. Někam takhle na ten roh. Hlavně. Já jich mám docela dost, což je super. Tady. Hlavně před tu bránu. Úplně kompletně. Ať ještě takhle můžu na ní střílet. A máme to, tak jo. Zapínám to. Tak doufejme, že tentokrát dáme. Tohle stále znova lidi pátá vejvka.
Třeba to bude lepší. No. První vejívka s vetřelcema. No vidíš, jak to jde. Ale pšt. Žádný takový. A ty říkáš nějaký kraviny. Rychle. Predátor dobrý. Tady ten prostředek už mám celkem dobrý. Ale každý si prostě musíme hlídat svoji vlastní vejívku. Teda, víš co myslím. A pokud to někomu projde, tak to bude na prd. Mně přijde, kdyby některý chodili strašně rychle a některý chodí zase pomalu. Jako jo, je to pravda, no. Vy, mrtvej. Další mrtvej. Jak kolik jich tu je? Dělej, umři, boha. Neprocházej ti? Ne, jako v pohodě zatím. No, možná tady mi začnou procházet. Hej, jeden predátor mi utíká! Mě tady teďka zetky. Dobrý. Dobrý, stihla jsem to před. Já ti dej, asi budu pomáhat taky, tyjo, protože to je fakt jako šílený. Ono, když jich tam jde víc, tak už je to takový... všiml jsi, že ten predátor má na ruce jako rukavici od toho, od toho doha, jak se jmenuje. No, přemýšlím, co z tebe vypadne. Freddy Krueger. Ale tak on má to, on má, že jo, taky takhle jakýhle ty tesáky, nebo víš co myslím, takovouhle rukavici má taky. Predátor. Ale nemají furt takhle. No to ne, no, ale jako jo. Hele, možná koupím asi už pistoli nebudu ještě kupovat. Teď budu mít šestou waveku, tak tak poison a tak možná bychom mohli dát, já si ho koupím dvakrát a pak koupím ještě asi zase ty handgunnery, protože kdyby náhodou to prostě prošlo, nikdy nevíte lidi, jo. Tak, dobrý, tak jo, kam dáme poison? Možná jeden sem. Já mám jedno taky vepředu. A druhý poison, ty máš tady poison, koukám, tak já dám tady k tomuhle tomu ještě poison, hele, tady. Okay. Zde máme freeze, ale poison bude ještě tady, tak a já už to teda zapnu, mezi tím já tady ještě poházím ty handgunnery, kdyby náhodou to prošlo. A bude to v cajku. Zatím už vyděláváme docela velký prachy, takže se jako nemusíme bát o to, že bychom ty peníze teďko neměli. Jde to. Jsem zvědavý, jestli teď budeme mít jako nějaký nový zase nepřátelé. Jo, máme. Jo, novýho střelce. Pojď sem, zmetku. Absolutně nevím, co to je teda za druh. No, ale on je hrozně rychlej, pozor. Mě prochází. Ne, dobrý, už neprošel. Nevím, co to je teda za druh. Ono jako těch vetřelců je hrozný množství, jako těch druhů a podobně. Jo, tak ale jako... tohle fakt neznám, ten co by měl nějaký divný... ostny na hlavě. No, já jenom si pamatuju, že když já jsem jednou nějak jako měl nějaký mod v Minecraftu jako s vetřelcema a s predátorama, tak tam bylo hrozných druhů právě. Mm-hmm. To bylo jako úplně na výběr, jsem říkal, ježišmarja, tak kolik jich druhů je prostě, no. Kolik jich je, boha! Já má sám dostávám tyjo, ten poison od nich. Jo. Od těch věží. Ne, mě prošel jeden! Zmetek jeden! Dobrý, je mrtvej. Dobrý, jsem si říkal. Ani ho zabili. Tady jsou další dva. Dobrý, mrtvej. Máme to, sláva. Dva staky šest. Dobrý. Ty máš dva staky šest? Mhm. Mám stak a osm, tyjo. Se makina nějak rozjela, hele lidi. Tak já si koupím ty handgunnery možná. Už mám to zlatý vejce. Zlatý vejce? No, nevím, co. Takže Alien Radiation. Jo. Dobře. Tak, nakoupím tohleto. Ukáž, kde to máš? Jak to vypadá? Tohle jsem koupila a tohle jsem ještě koupila. Makina, to máme přece v tom, v modpacku. Já vím. To je hustý. Ale má takový jako hodně zlej pohled. To teda no. Taky to naštvaná. Jako... Jo, přesně. Vy chcete zničit moji planetu. Dobře, zapínám to, mám tady sedmou waveku. A jdem to tady rozdrtit pořádně. Teďka by mohlo být zase něco nového. Jo. Já jsem si teďko tady pořídil hodně těch handgunnerů, takže budu teďko střílet je o 106. No jasný. Zatím klasický vetřelec. Ano. Ten lepší. Ale... Zatím nic novýho, viď? Zatím nic novýho.
Tak, já už jsem ho zabil, dobrý. To já se má divím, že jsem ještě já neumřel. Z toho, jak neustále po mě střílej. Jo, to je fakt. Dobrý. Tady máme tohohle, toho tvýho slona. Slon, ale vždyť on vypadá jak slon. Jo, vypadá no. Co si budem. Tohle dobrý, ten větší vetřelec, tak toho už dávají všichni, jako ty moji. Aha. No máte, neprojde ani k tomu prvnímu střetnutí, jakoby, co tady máme mezi sebou. No jasný, a já budu muset taky pak dát mezi ty svý, nebo jakoby dopředu. No jasně. Ale ten druhý vetřelec, tak ten je takovej ten menší, ten vosnatý, jak jsi říkala. Ten se mi dostane až nakonec skoro. No jen tak on má zároveň vzadu takovou jako ploutev. Jo, má to nějaký divný. Ok, ale máme další waveku, takže další waveku jsme dali, takže super. Já už si asi koupím teda zbraň, má pistoli, no nějakou alien gunu. Doufám, že to bude střílet hodně rychle. Koupím si zároveň teda náboje, protože to budu asi evidentně hodně potřebovat. Třeba 400 taky si koupíme, dobrý. A ještě za 20 můžu koupit ten freeze a ten freeze si dám třeba tady, why not. Dobrý, já mám připraveno, co ty? Asi můžeš taky. A nebo koupím ještě dobrý. Jednoho handgunera, to už je úplně sám. Už tady mám taky celkem dost. Tak paráda, tak jo, já už mám i zbraň a budu střílet. Ok, já si radši nechám teda meč. Dobře, já tady, ale víš, že to je dobře, že ty můžeš stát tady takhle na vzadu a jenom to držet. Jo, a furt rovně, no jasný. Právě, o to jde. Hele, možná novej. Nebo to co jde teď? Ne, to je furt ten starý. No, i když teda ta oh, freeznutej. Ta zbraně teda nevím, no. Taková jako... Nejde to nějak extra rychlý teda, řekl bych. Čekal jsem to rychlejší. Jo. To nevadí. Tak jo, už se mi dostanou níž, ale furt jakoby dá, nebo jakoby míně než předtím, ale furt jakože je nezabijel. Jasně. Tyhle ty novější, co teďka vlastně chodí furt, ale už jich tam mám strašně moc hodně, jakože těch vojáků. Já taky docela dávám, já si vezmu asi fakt meč, hej. S tím mečem to je fakt jednodušší, ti řeknu. Je? Protože dává větší damage, no. Tady máme máminu. Dobrý. Máminu? O, ta zelená. Aha. Tomu říkám taková máma. Okay. To je velký, víš co. Zap to, dobrý. Já furt teď padám do tý nějaký tý červený vody. Ale máme novýho vetřelco predátora. Oooo. Oh. Vetřelco predátor. Paráda. Krása. To bylo celkem jednoduchý. To je vlastně ten, se nachází v jedničce a ve dvojce Vetřelc versus Predátor na konci. Dobře. Poison koupím ještě, paráda, tak Alien Radiation to dáme sem a ještě Poison. Tady to bude pěkný, jako musím si přiznat. No hele, devátá wavka a pak bude ještě jedna a pak už bude boss. Na toho bosse jsem hodně zvědavej, jestli to náhodou nebude fakt mamka. Já si myslím, že jo. To bude hodně srandovní. Vetřelco Predátor jde? Ano, Vetřelco Predátor. No jako jo, já nevím, jak to jinak nazvat. Který se rozmnožuje, že klade vajíčkám těhotným ženám. A narodí se tři. Dobře. No fakt? Já ti věřím, Maki. No dobře. Já si myslím, že hej, neutoč do mě, on mě vidí jako vetřelce ten jeden můj voják. Střílel přímo jenom do tebe? Jo, maň se za mnou otáčel a chtěl mě zabít. Nechci mi říkat, já jsem teďko umřel, protože jsem taky do mě stříleli, super. Kurňa, nebudeš procházet, ti říkám. Dobrý, máme ho. Krása, já si myslím, že teďka už to mám hodně krásně vymazlený. A ještě tamhle to ještě trošku vylepšíme. Jako ty handgunneři jsou fakt dobrý, jako ty fakt jako tady sviští o 106. Ještě sem si něco dám, tady tam takový holí. Fakt to stačí jen naspamovat ty handgunnery a máš to vyřešený. No, já mám radši teda ty poizny, teďka i vlastně tu chobotnici, ale... Tak ty já tady taky mám, viď, ale jakože to je, stačíš fakt to naspamovat a čau.
jako kdyby si spamovala ty machine gunnery v Robloxu. No, takže já to tak vidím, že fakt jako naspamuju teďko tadyhle ty handgunnery, dobrý, mám jich tady 8, ještě 2 a ještě můžu koupit něco tady. Mám jich 11. Grenade launcher ještě tady nemám, tak toho si tady někam šoupnu. Já jednoho mám. Takhle. Tak, dobrý. Já mi to tady teďko takhle naspamovat všude kolem. A bude to vyřešený, lidi, čeho, kolik jich tady mám? Dobrý, já mám všechno, zapínám. Bych mohl taky dát tamhle ještě někoho, tamhle. Když tady to mám úplně ohnivé. Ohnivé? Ohnivé. Dobře. Tak jdeme na to. Takže 10. vejvka a pak už je boss, lidi, takže ještě, teď si myslím, že nikdo novej moc nebude. Něco tam novýho stopro bude. Sice nevím co, jako nic jiného a mě asi jako nenapadá, co by tam mohlo být nového. To je jako něco furt neustále, něco střílí, vtf. Není to ten tvůj granátomet? Jo, je. Já jsem si jenom říkal, že co to je, víš. Jasný. No, stačí, když budu chodit za ním a ještě si budu dělat ty diamanty aspoň. Jau. Já jsem mrtvej, zase. Ježiši. Protože já těch handgunnerů tam mám strašný množství. Koukej na to, jak to krásně ohnivé, ty úplně boží. Ohnivé? No jo, ale počkej si chvilku, až se zapálej. Jedna, tak teďka. To je hustý, ale že vypadá pěkně. Predátorů teďko tady v sobě, co to sakra. Dobrý. Dobrý. Zatím jako v cajku. Dobrý, mě se nedostanou nakonec. Teď už máme večko ve třelce, už jdou zase. Aha. Pohodě, došli do prostředka. U mě ani ne. Když se tak vezmeš, tak ty máš ještě vlastně tu druhou půlku a tam to absolutně nic nenáme, když se tak vezme. No, já se trošku toho bojím, jako aby to tak nedopadlo, že ve stylu, že to projde úplně komplet. Já možná asi teďka už budu, nebo jaký budu mít teďka prachy z tohohle, tak to dám dozadu. Jo, dobře. Já dám něco ještě tady a uvidíme, no, jak to dopadne. Aby něco zabíjelo i tady, protože ty mi přijde, že tady skoro nic nemám. Zap to. Dobrý. Nice. OK, takže mám těch peněz hodně, jim to tady takhle ještě projdu. Jestli náhodou tady nebyly nějaký diamanty spadlý, ani nebylo tam teda vůbec nic. Co vemem? Takže já vezmu asi ty handgunery hodně. Mám 3 ohnivý a 9 těch handgunů a dám je dozadu. Dobře. Nebo jedno ohnivýho dám ještě sem. Ale vzal jsem 2 poisony. Mhm. To hodím tady. Takže to bude celkem zajímavý. Takže hele, 1, 2, 3, 4. Jejich mám hodně, tyjo. Nakoupených. Tady to teďko bude svištět. Úplně. Tak, to bych měl. 1 poison, 2 poison. Takže dobrý, já jsem ready. Co ty? Taky. Tak jo, ready a jdeme na to, lidi. Ten boss samozřejmě bude až na konci. To je jasný, takový ten poslední většinou. Jak to bylo taky minule, že jsme měli i Ender Draka úplně až na konec. Jo, jo. Takže jdem na to. A budeme to mít oba dva. Takže to bude vtipný, no. Tady všechno stříje proti těm malým. Ježišmarja, ale těch chodí hodně. Začíná a jako... hned za sebou. Jsi krásno, no, pěkně. Já je tady zabijím hned úplně na začátku. Ale ber to pozitivně, když v podstatě je nezabiješ. Když to jako nevyjde tahleta wavka, tak to můžem zopakovat a máš aspoň vyděláno zase na nový, víš. Jo, to je fakt. Aspoň ti zůstanou ty z minula i. Teda jako nechci říkat fakt, jako je to v hajzlu, úplně mi procházej. A jo. Boss is inbound, hele, už jdou bossové. To mě nezajímá, já se tady zajímám o ten zadek teďka. Já taky to tady takhle zabijím teďko. Pak se podíváme lidi na bosse, nebojte se. Oni mají strašně moc HPek ještě. To jsou ale taky nějaký nový, ne? Ne, furt ty starý, ale jak jich tam šlo hodně, tak si vůbec nezaměřovali ty... ty vocasníci na ně. Zajímavý, hele, já jsem pomohl i tobě, jdu ti pomoct ještě rychle. Ne, dobrý. Máme to, rychle, jdem zpátky, teďko procházej mě. Jo, koukám na to. To je ten alien, to je ten to predátor zvládne. Ještě.
Dobrý, mám to. Okay, a tady je to v podě. O, je to královna. Je to královna? Je to královna, jsou tady dvě. O, ty kráso, tak ty jsou obří. Ale jo, to je v pohodě. Ta už tohle taká chcípne teďka. Jo, já tady mám jednu pes takovou, ona tady byla v tom, ve frýzu. No, už je taky mrtvá. Já ji mám mrtvou, paráda! Huhu, pecka. Tak to bylo easy, jo. Tak teda horší bylo to, co šlo před ní, než to, co šla jenom ona. To teda, to teda. No nicméně lidi, dneska to tady ukončíme, doufám, že se vám ten Tower Defense líbil a my se uvidíme někdy příště u dalšího, když tak Tower Defense nebo něčeho jiného. Tak zatím, čus. Čus.